Dobrý den, vítám vás dneska opět z kliniky Unika. Nejdříve omlouvám pana primáře Čepeláka, který by měl každou chvilku dorazit sem za mnou. Zůstal ještě teď s pacientama, takže každou chvíli sem přijde ke mně, tak ten začátek zůstává na mě, tak dovolte, abych vám kliniku představila. I když vím, kdo sledujete tyhle naše streamy, už kliniku velmi dobře znáte, tak klinika Unika je klinika pro léčbu neplodnosti. Naše klinika je v Brně a v Praze. Do současné doby už jsme pomohli 7 000 dětí přijít na svět. Klinika Unika vlastně nabízí komplexní lékařskou péči na základě nejnovějších poznatků současné vědy. Používá moderní přístroje, používá moderní metody. Nejlépe vyškolený tým je součástí i International Fertility Alliance, což je vlastně skupina, která sdružuje ty nejvyšší odborníky reprodukční medicíny z celého světa a naše klinika je na to velmi pyšná. Ráda bych teda zmiňovala, nebo pan primář teďkon měl zmiňovat právě tu vysokou odbornost, tu naší medicínu a já jsem chtěla navázat tou částí, které patří tenhle seminář, proto se tak jmenuje Harmonie duše a těla. A jedná se vlastně o to, že my ty objektivní metody, ty lékařské metody, ty embryologické metody máme na nejvyšší úrovni, ale jsme si vědomi a chceme s pacientama pracovat komplexně. Já si dovolím spustit tu prezentaci, nevím, jestli úplně dobře uvidíte. Vlastně, jak tady zmiňujeme, úspěšnost léčby závisí nejenom na těch objektivních faktorech, ale především, anebo hlavně také na těch subjektivních faktorech. Každý ten pacient je pro nás individuální a tak i v té péči přistupujeme. Komplexní reprodukční medicína se potom musí skládat i z dalších těch metod, nejenom té západní klasické medicíny, kterou znáte od nás kliniky, ale i z metod, které začínáme propagovat a začínáme s nimi pracovat. A jedná se o jógu, akupunkturu, meditace, masáže a tak dále. A my zaměříme s panem primářem, nebo jsme se bavili, že zkusíme zaměřit ten dnešní seminář na to, jakým způsobem k tomu, aby ta léčba byla co nejúspěšnější, můžete přistoupit vy. Co vy vlastně pro tu léčbu můžete udělat? Zároveň vás teda poprosím, pokud máte dotazy, bude vás zajímat něco, ať už z medicíny, ať už z té alternativní medicíny, psychologie, psychosomatiky, pište nám, rádi vám budeme odpovídat. Ke mně už se tady dostalo od kolegyně mojí Petry, která je tu se mnou, proto mám roušku, jinak bych si ji sundala, několik dotazů, takže na ty dotazy budu navazovat a určitě i pište dotazy medicínský pro pana primáře. Už tady taky má několik medicínských dotazů, aby jsme vám v průběhu toho času, co tady jsme s vámi, mohli odpovídat. Tak. Já začnu takovými základními věcmi, které vlastně znáte, které pořád slyšíme, neustále o nich čteme, velmi těžko se nám dodržují v tom našem uspěchaném pracovním životě, nicméně k té naší léčbě patří a my se o nich s pacientama bavíme, budeme se bavit a budeme je doporučovat a dneska bychom je trošku víc otevřeli a navázali na naše doporučení v té léčbě. Základním tím principem, který je, když k nám na kliniku dorazíte, je důvěřovat. Tak, jak my se snažíme s pacientama komunikovat, aby nám důvěřovali, je o těch informacích. Takže základem toho dobrýho poradenství medicínského, ale i psychologického je, abyste u nás dostali všechny informace. Takže se zkuste uvolnit,
zkuste se naladit, když k nám přijdete, ptejte se, i to, co vám třeba není úplně ideální se zeptat, tak nevidíme důvod, proč jsme zvyklí úplně na cokoliv. Já bych ještě tady zmínila, my jsme máme s primářem připravený i nějaký kazuistiky s pacientkama. Tak já bych tady asi zmínila třeba něco o tom psychologickém poradenství, abyste věděli více. My vlastně na klinice u nás máme psycholožku, která se jmenuje paní Nicole Wagner, která je k dispozici všem našim pacientům a vede vlastně psychologické poradenství, velmi dobře pracuje s krizovou intervencí a je ochotna vás vlastně v průběhu celé té léčby doprovázet. Dále, pokud ty pacienti, nebo pokud nejste třeba odtud z Prahy nebo z Brna a hledáte vlastně ve vašem bydlišti, takže my se nebráníme, abyste třeba toho psychologa našli, oslovili, abyste se mu svěřili do té péče, protože jsme si vědomi, že ta duše je základ vlastně vůbec projít tou léčbou v klidu, bez stresu, orientovat se na celý ten proces, dovolit si vypustit spoustu jiných myšlenek, které nám přicházejí na mysli v průběhu té léčby. Je to skutečně velmi těžké období pro ty všechny ženy, které vlastně tu léčbu a tu hormonální stimulaci absolvují. Já možná jsem tady viděla i nějaké dotazy k tomu vlastně psychologickému poradenství a k té konzultaci. Tady se paní Zuzana ptá, dobrý den, nabízíte možnosti psychologické konzultace jen v rámci již probíhající léčby, nebo se k vám může člověk objednat, i když s léčbou ještě nezačal? Tak jak jsem teď říkala, kolegyně paní doktorka Wagner je psycholožka teda na klinice v Praze, u kolegů na klinice v Brně mají svoji psycholožku, takže není problém zavolat, domluvit se s koordinátorkou anebo s kolegyní na recepci a ona vám dá kontakt na paní doktorku nebo vás přímo objedná. Můžete se domluvit, i když nejste v léčbě. Máme i mnoho pacientek, který k nám dorazí, ještě nechtějí konzultaci s lékařem, ještě nechtějí úplně IVF, nechtějí se zatím touto cestou léčit, ale chtějí jenom nějaký informace od psychologa, dozvědět se něco o těch procesech, co se týká psychologie a neplodnosti, tak můžou paní doktorku vlastně navštívit, ona s nima všechno probere a dá jim jejich doporučení. Potom samozřejmě v průběhu léčby se můžete domluvit přímo i s panem primářem, který už teďkon přichází. Já jsem byla teda taková velmi nejistá, protože jsem představovala tu odbornou stránku vlastně kliniky, říkala jsem, že se naše klinika teda je vyšperkovaná v těch medicínských metodách, je vyšperkovaná v embryologii, naši lékaři, náš tým lékařů je vzdělaný, nadstandardně zkušený, v tom oboru pracuje dlouhé roky a říkala jsem, že vlastně to, co považujeme za důležitý, propojit tu vaší medicínu, tu embryologii s tou duší, ale i s tou tělesností toho člověka, a najít ten komplexní přístup v té léčbě. Teď jsme se zastavili u psychologické konzultace, tak jsem říkala všem, kdo nás sledují, že máme psycholožku na klinice, poskytujeme psychologické poradenství, ale doporučujeme i všechny další jiné psychology, pokud pacient potřebuje. Přesně, já to navážu. Děkuji. Aha, budu půjčovat výborně. Ten port, protože mi říkala jedna naše ano. Milá pacientka moje, že byl minule problém se zvukem, tak jsem jí říkala, že jsem měla problém s tím portem, že jsem ho neměla. Aha, tak to dáme takhle doprostřed a více se nachýlím. Děkuji, já naprosto souhlasím, protože ta psychologická stránka věci a psychické naladění obou partnerů a potažmo, když to trošku i rozšířím, psychologické a psychické naladění všech zúčastněných, protože záleží kolikrát i na přístupu celé širší rodiny, to znamená i třeba rodičů, partnera, rodičů, ženy, jak
se těší na očekávaného potomka, nebo naopak, je-li tam nějaký napnelismus na jedné či druhé straně, nejenom mezi partnery, kteří se snaží o těhotenství, ale napnelismus třeba i mezi rodiči, budoucími rodiči a budoucími prarodiči. Vše samozřejmě se může negativně projevit na snaze nebo na úspěchu otěhotnění. Zrovna tak úzkosti ve smyslu pracovního života, ohrožení případné budoucí kariéry, ohrožení sociálního statutu. To všechno samozřejmě se může podepisovat na případných očekáváních páru a úspěchu toho jejich společného snažení k otěhotnění. Proto zde máme, a navážu na to, jak říkala paní ředitelka, psycholožku přesně řečeno, která se těmto aspektům, které my v běžné ambulanci nedohlédneme, ani nemůžeme dohlédnout přes spousty výsledků embryologických, laboratorních, ultrazvukových a podobně. A nejsme ani specialisté na to, rozebírat se duševními pochody a naopak odborníci, kteří jsou v tom vzdělání a zkušení psychologové, u nás psycholožka, tak dokáží kolikrát skryté a schované problémy objevit, popsat a případně ve spolupráci s párem řešit, což vídáme, že má vliv i na úspěch případné otevřenosti v ambulanci a následně úspěch při léčbě neplodnosti páru. Pokud partneři už nějakou takovouto akci nebo terapii nebo rozhovory prodělávají s jiným psychologem či psycholožkou, s jiným specialistou, plně respektujeme jejich rozhodnutí a dbáme rad či doporučení i z jiných pracovišť. Nejsme příliš sebestřední v tomto směru, protože odborníků je celá řada a vážíme si všech, kteří svoji práci dělají dobře a kvalitně. To je ta psychologická část, de facto, jakoby řekneme, z té západní části světa, ale samozřejmě nezapomínáme na našem pracovišti ani na tu východnější část, to znamená strany východní čínská medicína, yoga a další náležitosti, které k tomuto patří, protože je to několik tisíc let osvědčený postup a přístup k řešení spousty, nejenom věcí, co se týče otěhotnění a celkového životního nastavení a celkového životního postupu a prožívání života. Takže to bych zase předal zpět slovo paní ředitelce. Tak budeme teď s panem primářem trošku víc diskutovat o těch alternativních metodách. Budu ráda, pokud se budete ptát i, jak jsem říkala na začátku, na tu medicínskou část, jak to propojit, jak to všechno zvládnout. My jsme si vědomi, že to otěhotnění je skutečně někdy velmi těžká a velká práce, která potřebuje hodně podpory, hodně lásky. A víme, že když to tam chybí a když to tam není, tak je to velmi těžký. Proto vlastně se obracíme a chceme se obracet na ten komplexní přístup a hledat s vámi a s tím pacientem, který k nám dorazí, to individuální, co vlastně on potřebuje. Já bych teď přeskočila nebo přešla z toho psychologického poradenství, možná bych zmínila ještě různé typy psychoterapie. To bych řekla, že je taky mnohdy velmi důležité a že ty naše zkušenosti s pacientkama, které k konkrétním psychoterapeutům posíláme, jsou velmi dobré. Já bych osobně zmínila psychoterapii biodynamickou, která se opravdu zaměřuje na práci s tělem, na ty tělesné procesy, na tělesné vnímání. A vlastně dochází k tomu, že všechny ty bloky nebo zranění, které v životě prožijeme, nebo negativní věci, se kterými se potkáme, ta psychoterapie umí s nimi pracovat a umí je částečně odblokovat. Možná něco podobného jako ta yoga, aby v tom těle, který je velmi důležitý, i v té léčbě neplodnosti to dobře proudilo. Zrovna před chvilkou jsme se bavili s jednou naší pacientkou, která se bude teď stimulovat a bude se léčit. Tak jsme se bavili, jak je velmi důležitý, aby ta naše pánevní oblast nebo pánevní část byla dobře prokrvená, byla nějakým způsobem
dobře i tou ženou jako procítěna, jo, ty naše menstruační cykly a to všechno nás probíhá, vlastně nás doprovází i v průběhu té léčby. Možná pan primář řekne i nějaké zkušenosti, které má konkrétně s pacientkama, ale já bych u té psychoterapie zmínila, že pokud se rozhodnete a vydáte se, my vám samozřejmě pomůžeme, my vám poradíme, a pokud se rozhodnete absolvovat nějakou psychoterapeutickou část v průběhu léčby neplodnosti a budete se stimulovat, domluvíme se vlastně i s vaším terapeutem, jakým způsobem a jaký techniky a jak pracovat to samý s fyzioterapií tak, aby jsme našli tu optimální cestu, tu optimální reakci těch vaječníků a aby, jak se říká, to fungovalo tak, abyste otěhotněla. Pane primáři, nebo Tomáši, nějaké zkušenosti třeba s těma pacientkama, s tou fyzioterapií nebo psychoterapií, ty posíláš občas na psychoterapii pacientky, máš to dost rád? Máme to rádi, protože těžko měřitelné, obecně, protože těžko kvantifikovat stres, těžko kvantifikovat psychickou pohodu v zaměstnání, psychickou pohodu v partnerském vztahu. Velmi těžko se to měří na nějaké konkrétní stupnici v pikomolech, nanomolech, centimetrech a podobně. Ale mnohokrát jsme s kolegy zažili, že pacientky, které absolvovaly několik cyklů, ať už psychologických, nebo cvičení, nebo jógy, byly citlivější v dobrém slova smyslu, případně na stimulační léky. Případně jsme získali paradoxně, i třeba byť už jsme byli třeba o půl roku i rok starší než při předchozích cyklech, tak byla i lepší reakce vaječníků při stimulaci a následně i třeba větší počet vajíček pro oplození. Jestli to bylo čistě jenom v uvozovkách, jenom tou psychoterapií nebo těmi nehmotnými, nefyzikálními nebo nebiochemickými metodami, těžko odlišit, ale několikrát jsme se s tímto setkali, že partnerskému páru se poté, co do toho širokého spektra metod, které jim můžeme nabídnout, byla vložena tento způsob nebo komponenta léčby, tak jsme byli úspěšnější jak při vlastní stimulaci, tak při případném těhotenství. Samozřejmě přiznáváme a víme to všichni, že žádná metoda není stoprocentní, žádná metoda sama osobně není samospasitelná a že té přírodě pouze a jenom pomáháme. Ale může to být taková jeden z důležitých kamenů té mozaiky, abychom v závěru byli úspěšní, to znamená, aby nám žena z páru otěhotněla a počas se nám poslali fotečku krásného miminka, jak odchází z porodnice. Čili máme s tím velmi dobré zkušenosti a i doporučujeme párům, aby touto cestou šli jako další doplněk léčby, který nám může pomoct v úspěchu. Partnerskou terapii bych ještě zmínila, ještě jsme zapomněli nebo vynechali ten partnerský vztah. Já jsem tady ještě narazila na jednu otázku, jsem zapomněla na ten hlas, která by se vlastně k tomuto tématu hodila, to je spíš na pana primáře. Dobrý den, jak často doporučujete, paní Eva, dobrý den, jak často doporučujete při snaze otěhotnět pohlavní styk? Jak často doporučuje při snaze otěhotnět pohlavní styk? No, takhle, obecně, teoreticky by se dalo říci, že nejlépe časovat do období ovulace. Ovšem, jak to poznatí? Ano, jsou určité ovulační testy, které nám říkají, jaký je vzestup luteinizačního hormonu, ale neříkají nám, jestli reálně nám k ovulaci, to znamená uvolnění vajíčka, puknutí folikulu, uvolnění vajíčka z vaječníku došlo. Co se týče, to je ta část ženská, pak je samozřejmě ta část mužská, protože se uvádí, že by měla kvalita spermiogramu klesat, když je pohlavní styk příliš často. Kolikrát vidíme při vyšetření spermiogramu, respektive naši embryologové, kteří to vyšetřují, my těch jejich výsledků využíváme, že muž uvádí, že pohlavní styk byl třeba 8 hodin, 6 hodin před odběrem spermiogramu a vyšetřením tady u nás a spermiogram je naprosto perfektní,
učebnicové hodnoty, a pak máme muže, kteří dodrží všechny metodické pokyny, pohlavní abstinence před odběrem a spermiogram není optimálně, tam spousta odchylek. Čili když se vrátíme k tomu vlastní otázce, udává se, že vajíčko je schopno oplození jeden den po ovulaci, 24 hodin po ovulaci, spermie jsou schopny oplodnit vajíčko, se udává 3 dny, pokud jsou v genitálu, v pohlavních cestách ženy. V tomto období se měli potkat, vajíčko jako složitější struktura, to má plus minus ten jeden den, spermie jako jednodušší struktura, to mají to třídenní rozmezí. Přiznejme si, že na druhou stranu, když má někdo pohlavní styk 3x, 5x denně v období, kdy se snaží, samozřejmě neříkám, že to je to doporučené, my nikdy zpětně nepoznáme, jestli to byly spermie z první dávky, z prvního pohlavního styku, ze třetího nebo z pátého pohlavního styku. My za 14 dní poznáme, nebo ten pár pozná dle těhotenského testu, že ta žena otěhotněla, ale která konkrétní to byla spermie, to nevíme. Čili víceméně nedá se zde nic pokazit, protože tady není chyba v tomto ne. Dá se jenom příjemně překvapit, to znamená, že žena otěhotní. A když přesto z tohoto cyklu neotěhotní, tak stráví aspoň hezké příjemné chvíle, které zase utužují ten partnerský vztah. Tudíž to má zase vliv na tu psychiku, na vyplavování hormonů štěstí, oxytocinu a dalších pozitivních působků, které nám v dalším cyklu mohou udělat i to, co potřebujeme, to znamená, aby žena utěhotněla. Já možná k této otázce ještě navážu dalším dotazem na pana primáře, protože je to taková častá otázka, se kterou se já stýkám, když komunikuju s pacientkami, co se týče, když pacientka vlastně vstoupí do léčby a začne se stimulovat, ať je to jenom estrogeny, anebo i FSH, tak jestli vlastně v tu dobu danou té léčby je vhodný pohlavní styk. Záleží od toho, v kterém jsme typu léčby. Vím, že na to pacientky často ptají i v ambulanci. Pokud je to vlastní stimulace vaječníků a roste nám tudíž vícero folikulů, teď si, aby se mi dobře počítalo, 5 napravo, 5 na levém vaječníku, čili celkem 10, tak tam, jak se blížíme k čase, jak nám ty folikuly rostou, může dojít i přesto, že pacientka užívá vysoké dávky hormonů, které stimulují vaječníky, naopak určité hormony, aby nedošlo k ovulaci, brzdíme ovulaci, aby ty největší nám nepraskly a neuvolní vajíčka, přesto může dojít ke spontánní ovulaci a přiznajme si, kdyby nám došlo k takové spontánní ovulaci u 3-5 folikulů a v tom období tam byly patřičné, zdravé, hezké spermie, tak bychom si mohli koledovat o vícečetné těhotenství, i třeba nemyslím jenom dvojčata, ale i vícečetné. Takže tam v tomto okamžiku, jak už se blížíme, nedoporučujeme pohlavní styk. Takže v tomto okamžiku už ne, protože tam by to nebylo to pravé ořechové ve smyslu mnohočetného, vícečetného těhotenství. Pokud je to typ menší stimulace a třeba na ultrazvukových vyšetřeních vidíme, že nám rostou jeden či dva folikuly, tak nejlépe po dohodě, podle zhodnocení velikosti a případně hormonální podpora ovulace, pak můžeme samozřejmě i doporučit pohlavní styk, bez toho, aniž bychom pak dělali inseminaci nebo oplození ve zkumavce, ale je vhodné vyhodnotit konkrétní situaci o konkrétní pacientky, konkrétní počet folikulů, abychom opět si neriskovali vícečetné těhotenství, třeba trojčetné, které samozřejmě je rizikové, stejně tak jako dvojčetné, ale více rizikovější. Takže tam pak nedoporučujeme, čili snažíme se otěhotnět spontánně, což většina párů se snaží. A pak, pokud už jsme v léčbě, tak vždy to řešit individuálně, jaký je nález na vejšnících, jaké jsou očekávání páru, jak nám folikuly rostou, jestli styk ano, či styk ne. A ještě, pane primáři, ten další dotaz je, když už žena vlastně projde léčbou, embryko se odtransferuje, tak po transferu ten pohlavní styk, nebo dokdy má vlastně čekat? Po transferu pohlavní styk necháváme tak těch 5 až 7 dní bez pohlavního styku, aby to embryko mělo čas na tu vlastní nidaci. Když chceme být tak hodně opatrní, hodně pečlivý, tak říkáme do toho těhotenského testu, to znamená, který se provádí pacientka z moče za 14 dní
po embryotransferu lépe pak zkontrolovat ještě z krve, tak někdy doporučujeme i těch 14 dní, ale těch 5 až 7 dní, aby bylo čas na to uchycení toho embryka v dutině děložní, pokud to zvládne pár 14 dní do toho těhotenského testu, nemůžeme udělat nic špatně. Tak jo. Tak já budu teda pokračovat, přejdeme na další vlastně, na další metodu, nebo na to, co bychom rádi doporučovali, co bychom i rádi s vámi, pokud budete mít chuť a čas na klinice, dělali, a to jsou meditace. Já tady nejdřív přečtu dotaz, který nám poslala paní Radka ohledně stresu. Dobrý den, jak moc velký vliv má stres na otěhotnění? Doporučujete některé konkrétní meditace nebo jiné techniky pro snižování stresu v životě? Tak stres na otěhotnění, nevím, asi pan primář řekne z medicínského pohledu trošku víc. Já mám takový pocit, že stres má samozřejmě vliv na všechno. Přeci jenom je člověk trošku zúžený, trošku nervózní, trošku stažený, nedýchá se mu úplně dobře, není uvolněný. Takže jako jakákoliv technika, která vlastně nám pomůže to tělo uvolnit, pomůže nám dobře dýchat, dobře se nadechnout, dobře vydechnout a být v klidu a trošku tu naší mysl a ty myšlenky, které chodí a my se s nima zabýváme, nechat tak jako stranou, tak si myslím, že je extrémně účinná a v léčbě, v jakékoliv vlastně v léčbě, to nejlepší, co vlastně my můžeme ještě s tou léčbou jakoby udělat. Ty meditační techniky, vy určitě víte, podíváme se na internet, je tam velká řada. Dneska si myslím, že už tady ty vědy a tady ty doporučení jsou všude a dokážeme si vybrat spoustu studií, kde se provádí meditace, ať už to jsou buddhistický, zenový meditace a podobně, tak to může být i třeba, my máme na té prezentaci, je tam vidět obrázek lesa, tak pro mě nebo i pro spoustu z nás může být meditace, když se projdeme třeba na několik hodin po lese, jsme v klidu, necháme tu mysl nějakým způsobem stranou. Neříkám přestat mít ty myšlenky, ale jak jsme v meditaci zvyklí myšlenky mít a nechat je tak jako stranou, nezabývat se jima. Je to teda trénink, je to teda velký trénink, velký režim i jakoby nastavení v tom těle, je to disciplína ta meditace podle mě, není to jen tak jednoduchý, ale pokud to praktikujeme a děláme to pravidelně, tak ten vliv na to odstranění toho stresu má meditace obrovský, takže za mě doporučuju a za pana primáře. Určitě, určitě, ano, cokoliv, co vede ke sklidnění duše a toho partnerského vztahu samozřejmě může pomoci k té první části otázky, jak moc velký vliv má stres na otěhotnění. Těžko se to kvantifikuje, protože míra stresu může být jiná, každého jsme trošku jiného naladění. Někdo je drsňák, když to řeknu takhle zjednodušeně, a nerozhází ho téměř nic, někdo je velmi citlivá duše a i drobné strasti běžného života toho člověka vystresují. Takže tam je to velmi různé, ale obecně, když to zase vezmu z toho, že člověk je samozřejmě přírodní druh, nejsme nikdo nad přírodou nebo mimo přírodu, nikdo z nás, tak stres do jisté míry má stimulující efekt v tom, abychom si zajistili potravu, zajistili obydlí, teď když přejdeme z té Evropy, která je civilizovaná, v tomto v zásadě potíže nemáme, jenom přesuneme do jiné oblasti, třeba Jižní Ameriky, mezi kmeny, lidské kmeny v Jižní Americe nebo Africe, tak tam obstarávání potravy, obstarávání obydlí, zabezpečení své rodiny je samo o sobě stresující a pokud tam dochází k tomu stresu, že ta žena, případně ten pár, ale ta žena nemá dostatek potravy, tudíž je ve stresu, protože trpí hladem, tak to ta příroda vnímá, protože se aktivují působky a určité fyziologické projevy, procesy v organismu a projevy, které samozřejmě můžou mít vliv, negativní vliv na to, že tlumí tu plodnost právě proto, aby ta žena, která nemá, teď mluvím o té Africe, nemá optimální podmínky k otěhotnění a následně
postarání se a zabezpečení toho vyvíjejícího se embrya následně plodu ve své děloze, tak příroda se potažmo aktivací těchto procesů brání nebo snižuje šanci na otěhotnění. To je takový spíš příklad pro to, byť to není z našich krajin, tady nemáme potíž s tím v zásadě doposud naštěstí s zabezpečením potravy a snad ani s tím, že se kam složit hlavu, ale tyto přírodní pochody v organismu a procesy v organismu máme nastaveno už po desítky, možná tisíce let a proto díky těmto procesům tady také jsme zde, jinak bychom nepřežili v tom přírodním prostředí, tak i přesto v moderních budovách, moderních kancelářských prostorách s moderní technikou, přesto tyto procesy v každém z nás běží a působí na náš zdravotní stav a samozřejmě může to mít vliv i na možnost otěhotnění. Takže to je k té první části otázky. Ještě tady je další otázka. Sonja Přelouč. Dobrý den, ráda bych se zeptala, co všechno můžu udělat pro to, abych zvýšila své šance na početí, zvláště teď, když hodně času trávím doma a současná situace je pro mě dost stresující. To je velmi hezká otázka, děkuji Soně do Přelouče za ní. Co všechno, abych zvýšila své šance na početí? Zdravý životní styl, to už tady proběhlo, plus případně yoga, plavání a podobné náležitosti. A teď hodně času trávím doma. Není tady zmíněno partnerovi, zdali partner tráví hodně času doma. To si myslím, že svým způsobem situace venku může být i stresující, ale pokud vy jste doma, partner je doma, tak šanci bych zvyšoval standardní přirozenou technikou, to znamená pohlavním stykem. To využít ten čas těmto naprosto přirozeným partnerským aktivitám a jak už jsem říkal před chvílí, tam nemůžeme pochybit. Protože čas od času se setkáváme i s páry, kde právě naopak na sebe ty partneři čas nemají. Že jsou pracovně vytížení v různých místech republiky či případně v různých místech Evropy a kolikrát nedochází ani k té základní metodě pohlavnímu styku nebo příliš řídce, příliš málo, nebo v neplodných dnech ženy, nebo mimo plodné dny ženy. Čili jinými slovy, zevní situace za okny domů, za okny obydlí, situace je nějaká, která je nám prezentována sdělovacími prostředky, ale pokud máte partnera doma, jste společně doma, nikdo neruší, tak šance na otěhotnění zvýšit tímto přirozeným způsobem. A já bych samozřejmě chtěla podpořit naše videa s jogou, který Unika teďkon vysílá živě, taky na Facebooku, takže se podívejte na naši cvičitelku Lucii a můžete si i doma zacvičit jogu. Já si myslím, že ta fertilní joga a ta hormonální joga může být přínosná. Také bych se chtěla zeptat, zda i v této fázi stimulace je vhodná yoga z vašich videí a případně do jaké fáze celého procesu. Petra mi ukazuje právě dotaz, já si to ještě v této fázi stimulace. To rozumím tomu, že paní se stimuluje a Peti, můžeš mi ještě ukázat ten dotaz? Rozumím tomu, že paní se stimuluje a ptá se, jestli je vhodná yoga. Tak ano, naše yoga fertilní, kterou cvičí Lucie, nebo jogu, kterou budeme mít teda dneska, ale bude v němčině, tak je právě yoga velmi jemná. Je zaměřená, nejsou tam asány, které vlastně se úplně v tom režimu té stimulace nedoporučují a to jsou ty obrácené pozice, je tam jenom ta svíčka, ale není tam nic náročnějšího, tu svíčku vlastně můžete. A jinak ty asány jsou velmi jemné, velmi lehké, ta dynamika je tam trošku utlumená. Dneska budeme cvičit i pozdrav měsíci, což je opravdu yoga klidnější a je určená spíš pro přijímání toho těla, pro přijímání toho embrya. Krásně nám prokrví pánev, to stejné, jak nám udělá fertilní yoga. Takže ano, tuto jogu, kterou my cvičíme, je určená pro ženy před léčbou, ale i v průběhu stimulace. Takže tu vám, i já osobně vám ji teda velmi doporučuji, protože si myslím, že
Začneme teda, už opustíme meditace. Ne, já plně a souhlasím. Se, ano. Vrátíme se teda k józe. Jo, tak meditujte. Meditujte třeba i tancem. To jsem chtěla říct, že meditace může být i velmi dynamická a velmi zajímavá. A meditujte i v klidu, zenovsky, buddhisticky. A ještě Tomáš, jak pan primář medituje? Pane primáři, jak meditujete? Já nemedituji, protože nebudu rozvádět, ale paní ředitelka mě připomněla tím tancem. Tancem, nevím, jestli doporučujeme nějaké konkrétní tance, ale někde jsem slyšel a občas to dávám k dobru, že když se začal ve Vídni tančit valčík, to znamená muž, že má ženu v náručí, uzavřené držení, nikoliv jako předtím to byly ty různé chodící tance, kdy byly od sebe metr až metr a půl a naopak byli, dotýkali se sami sebe, tak tuším, že to bylo hlavně o vídeňském kongresu, takže o 30% ve Vídni vzrostla porodnost. Někteří tvrdí, že to je právě díky změně držení partnerky při tanci. Nevím, nepamatuju tuto dobu, to bylo rok tuším 1830, nevím, ale dává se to k dobru. Čili navazuju na ten tanec, nemůžeme udělat chybu. Já se vrátím taky k nějakým vědeckým výzkumům, nebo nevím, jestli jsou úplně relevantní, abych je tady zmiňovala. Nicméně z mýho pohledu to asi bude pravda, protože my ženy to bezpečí skutečně potřebujeme. My v tom našem partnerském vztahu opravdu potřebujeme, aby ten muž byl bezpečný. A muži potřebují zase, aby jsme poslouchali a naslouchali jim, si já myslím teda. Takže si myslím, že vlastně to, že ten muž tu ženu umí dobře podržet a vlastně na tom těle to bezpečí cítíme, jo? Je to moc důležitý cítit jakoby v těle, že máme tu podporu, že nás někdo drží, že máme ten kontakt, jo? Tak je jedna z těch alternativních metod, jo? I ty terapeutické věci, i ty akupunktury, i ty masáže, i já nevím, co tam ještě, o čem tam všechno budeme mluvit, tak tam jde taky o ten kontakt s tím terapeutem ve chvilku, kdy přijdete na tu akupunkturu a je tam dobrý ten terapeut, je tam někdo, kdo je k vám vlídnej, kdo se vám věnuje, kdo se vás dotkne, kdo s vámi pracuje, tak si myslím, že je dost velký background pro to, aby jsme vlastně se cítili dobře, bezpečně a tím se uvolnili a nechali vpustit to, co vlastně to tělo potřebuje, nebo co si přeje, co chce. Ano, já na to navážu, to je velmi hezky řečené, prostě cítit to bezpečí a jistotu, což pro založení rodiny a rozvoj té rodiny na začátku ten pocit bezpečí a jistoty je to nejdůležitější, čili proto a všechny tyto metody, techniky, způsoby právě směřují k tomuto cíli cítit se v pohodě, v bezpečí, v klidu s někým, koho má člověk rád a s kým se cítí bezpečně. To je základ všech těchto technik, praktik a cílem je nový život. Ano, se to velmi prolíná, o čem se bavíme. Já furt skáču z jednoho bodu na druhý. Já jsem si ještě vzpomněla k tomu prvnímu bodu, k tomu psychologickému poradenství, k té psychoterapii, že jsem sama zažila několik technik, kdy třeba ten pár, který nemohl počít, psal miminku dopis, znám i jednu naši pacientku, která teda s námi dlouhou dobu bojuje a já vím, že to vybojuje. Tak napsali dopis vlastně miminku, otevřeli se, čekají na to vlastně přijetí. Jo, to jsou všechny ty alternativní metody, které my neříkám, že všichni lékaři, neříkám, že někdy je na to v té ordinaci čas. My se snažíme ten čas s vámi samozřejmě najít a snažíme se diskutovat o tom vlastně dál a pomoct vám i najít toho správného odborníka. Tak já půjdu dál na tu jogu, protože jak mi Peťa, kolegyně, ukázala ten dopis, kdy je vhodná ta naše joga fertilní a že je vhodná při stimulaci, tak já bych tu jogu chtěla hodně podpořit, protože z mýho pohledu ta joga, samozřejmě já ji říkám jako zdravotní, zdravotně je velmi dobrá pro to tělo, ty asány,
hýbe se ten náš systém reprodukční, endokrinologický, hormonální, neurologický, jo, záklony, všechno, to všechno funguje v tom těle, to se všechno dobře hejbe, ale zároveň má ten jeden bohatý aspekt a to je ten dech a to, že se chviličku dokážeme vnímat naše tělo, dokážeme vlastně přestat nebo dáme ty myšlenky někam, necháme je tam bejt, ale vnímáme a cítíme sami sebe, jo, což někdy třeba v průběhu toho dne nebo v průběhu toho pracovního dne nemáme vůbec prostor si ani vzpomenout na to, že dýcháme, na to naše tělo. A myslím si, že to naše tělo vlastně nám dokáže říct mnohem více věcí než ta mysl. Jo, takže to je ta yoga. Podporujeme, těch jog je miliony prostě těch typů, druhů. Nebudu ani jmenovat, můžete se podívat na internet nebo zavolejte, poradíme vám. My se soustředíme na tu fertilní jogu, na tu reprodukční jogu, protože je to pro nás to nejdůležitější, je to náš obor, je to to, co chceme vlastně s pacientama procházet a uzdravovat, ale jakoukoliv jinou jogu si vyberete, tak určitě neuděláte špatně, protože všechny ty naše jogy, který můžeme cvičit, právě působí na to celé tělo. Ale ještě, abych nebyla úplně taková příznivkyně jogy, což samozřejmě jsem, ale chtěla bych podpořit další jiný sporty. Jo. Když vás něco nebaví, když vás yoga nebaví, jo, protože fakt někoho nemusí bavit, tak prostě spoustu jiných sportů, běh, my tady máme napsané plavání, já nevím, lyžování, úplně cokoliv, co děláte jakoby pro svý tělo, jakýkoliv jiný sport, který vás baví, si myslím, že je hrozně důležitý a myslím si, že rozhýbe stejně s těma hormonama jako ta yoga. Souhlasíš? Naprosto souhlasím, prostě aby tam byl ten pocit potěšení, spokojenosti, aby se člověk cítil dobře, to, co mu dělá dobře. Nenutit se do ničeho, co sice bylo řečeno, to bychom měli dělat, to musíme dělat, a lámat to přes koleno. Naopak najít si takovou aktivitu, ať už psychickou nebo fyzickou aktivitu, která člověk udělá dobře, potěší, sklidní a i samozřejmě partnera, aby to klapalo po všech stránkách. O to se odvíjí ten další úspěch. Pan primář, já bych se zeptal ještě pana primáře, jakýmu sportu se věnuješ ty? Já se věnuju sportu, a to bohužel málo, občas běhu, občas jogging, ale příliš málo na to, aby se to nějak projevilo na mé postavě. Takže to je příliš vzácné, tato část. Občas jízda na kole. Tak jo, tak od té jogy já se ještě teda podívám, jestli tady není na jogu nějaká další otázka, jinak teda bych vás pozvala na další jogy, můžete se i vlastně, když si otevřete a přihlásíte na odběr na YouTube, na kanál Unika, tak vlastně vidíte ty naše videa, ty naše jogy, co jsme již natočili a doporučuji vám je cvičit. Ještě jsem tady četla dotaz, jak často, ten jsem asi nepřečetla, jak často vlastně by se ta yoga měla cvičit, tak jenom na to odpovím, je to vlastně o vás, o vaší disciplíně. A tady ty metody, které vlastně lze využít jako podpůrný při té léčbě neplodnosti, doporučuji dělat je pravidelně a nějak si vybrat nějakou metodu nebo nějaký sport, ale to vy asi všichni máte a dělat to prostě celý život. Jo, protože to je to prostě pro to naše zdraví, no. I když takový knedlo zelo vepřo a odpočinek. No, všeho s mírou, přesně tak, jako knedlo vepřo zelo, když udělá jednou za čas, se udělá dobře, tak co se stresovat kvůli nějaký mrkvi a ničemu jinému. Berme to, že jsme prostě vyšli z přírody, najíst se musíme, přiměřeně se najíst, je to všechno otázka přiměřenosti. Jakýkoliv fanatismus do čehokoliv, do přehnané fyzické aktivity, přehnaní jídla, přehnaní alkoholu, je prostě špatně. Všeho s mírou a uvažovat rozumně a v klidu a hodnotit situaci, dát si 5 a 5 dohromady a srovnat se s tím, že život přináší nějaké strázně a nějaké potíže a s nimi se přiměřeně vyrovnávat. Já tady ještě vidím na tom obrázku tu jogující, nebo ty ženy, které
vlastně buď meditují nebo praktikují jogu, tak tu imaginaci té těhotné ženy, tak to zase patří k těm psychoterapeutickým metodám, ta imaginace, kdy vlastně se snažíme dělat si nějaký představy, asi to všichni znáte, když si něco představujete, když si něco hodně přejete a tak dále, tak ta imaginace je taky taková krásná, jemná a velmi citlivá cesta k tomu, jak se uklidnit a jak i postupně vlastně dosahovat těch našich cílů. Tak a teďkon to, co máme všichni rádi, ten odpočinek, ten wellness, ty oleje, ty masáže, ty sauny. Sauny teď bohužel máme zavřený. Ale se otevřou. Už se nám brzy snad otevřou. Takže ten odpočinek, i o tom odpočinku se musíme bavit. I s našimi pacientky, někdy nám je líto, ty kazuistiky těch našich pacientek jsou různý, ale někdy nám je líto, já jsem teda dost stejná, ale když vlastně ve chvilku, kdy chceme otěhotnět, nemáme vlastně na to čas, jo? Nemáme čas třeba přijít na tu konzultaci, odkládáme to, jo? To si myslím, že není jakoby úplně ideální cesta, myslím si, že to těhotenství a ta rodina je vždycky a vždycky bude na prvním místě a pokuste se tyhle věci neodkládat, protože někdy může opravdu v téhle léčbě každý měsíc už znamenat víc, než si vůbec dokážeme představit. Jo, a ono to tak utíká a letí a ty roky letí a ještě uvidíme a ještě počkáme a ještě tohle a ještě támhleto. A potom vlastně zjistíme, že teď už je za 5 minut 12, takže já jsem chtěla říct, že vlastně tou velkou příčinou, proč se nám mnohdy nedaří otěhotnět, je i to odklad, jo, i ten odklad. A začíná to měsícem, 2 měsíce, 3 měsíce a jsou z toho roky. Takže já bych chtěla podpořit všechny ženy, který i když partner ještě potřebuje čekat nebo chce čekat, tak se snažte nějak najít nějakou lásku mezi sebou k tomu, abyste tyhle věci neodkládali. Pan primář o tom asi řekne z té praxe víc. Já na to navážu, protože čas od času se setkáváme s tím, že velká část žen, a není to nic proti ničemu, užívá, teď procentuálně nevím, hormonální antikoncepci pro to, aby odložili těhotenství. Tudíž to chápají tak, ano, pilulkou těhotenství odložím, protože teď studuji, nechci být těhotná a podobně. Těch důvodů může být i celá řada, je to v pořádku, ale neplatí ta druhá závislost. To ve smyslu vysadím antikoncepci a otěhotním. Tam to tak bohužel neplatí. Ano, správně užívaná antikoncepce zabraňuje těhotenství, ale není ta vazba taková, že když ji vysadíme, otěhotníme, protože tam ten věkový faktor a samozřejmě i faktor na straně muže, jaký má spermiogram, hraje tu zásadní roli. Čili není to princip vypínače, tady je zapnuto, tady je vypnuto, tady neotěhotním, tady otěhotním. I po vysazení antikoncepce jsou pak ty ženy někdy zklamány, že už neberou antikoncepci a přesto neotěhotní. Ano, může tam být celá řada faktorů a není to tak jednoduchá záležitost jako braní antikoncepce. Čili zvolit si ty správné priority a začít se snahou o otěhotnění v poměrně rozumném věku, protože vždycky v životě se najde něco takzvaně důležitějšího, než těhotenství, protože to ještě počká. Tu kariéra, tu sedačka, tu hodíme střechu na barák, tu něco. A vždycky si člověk zracionalizuje to, proč něco udělá, vždycky se racionálně najde důvod, proč to dělá tak, jak to dělá. Ale jsou věci, přirozené procesy, které člověk racionálně svým rozumem nepřesune někam jinam, nezvýší si svoji plodnost tím, že si řekne, teď budu více plodný. Bohužel jsme od přírody nastaveni tak, jak jsme nastaveni a v těchto oblastech přírodě neporučíme. Čili neodkládat těhotenství v partnerském vztahu do příliš vysokého věku, snažit se
ve věku do těch 35 a 30 let, v tomto období po optimum u žen je kolem 25 až 27 let věku ženy. Jde o to, jaké bereme statistiky, jaká jsou to velká data, ale po té 35 už zcela fyziologicky vztaženo na věk ženy, zcela fyziologicky už od přírody jsme jako živočišný druh tak nastavení, ta plodnost ženy klesá. U mužů samozřejmě též ten věk není pozitivním faktorem, ale není to tak výrazné jako u žen, kde od přírody jsme nějakým způsobem nastaveni a nezměníme nastavení přírodní. Tolik tomu jsem chtěl dodat. Takže souložte a odpočívejte, já se posunu vlastně dál, protože už nemáme moc času, ještě je tady několik dotazů, tak aby jsme všem odpověděli. Dobrý den, chtěla bych se zeptat na akupunkturu. Četla jsem, že akupunktura se taky doporučuje pro zvýšení šanci na otěhotnění. Jedná se o nějaký specifický typ akupunktury. Mám obavy, jestli mi to nemůže víc ublížit, jak pomoct. Doporučujete nějaké konkrétní studia nebo techniky? Co se týče akupunktury, tak to bude rychlá odpověď. My akupunkturu provádíme u nás na klinice, objednat se můžete kdykoliv a doporučuje se určitě akupunktura fertilní, asi se úplně nemenuje fertilní, ale akupunktura před léčbou a potom v průběhu léčby. Dá se provést i přímo před vlastně transferem a po transferu. Ty vlastně lékaři, akupunkturisti nebo terapeuté, které u nás pracují, tak mají specifický protokol pro ty ženy a pracují s nima na základě toho terapeutického protokolu pro tu zvýšenou šanci, aby ta žena otěhotněla. Ty studie vědecké na akupunkturu říkají, že pokud žena absolvuje ten cyklus té akupunktury, tak ta úspěšnost roste až o 65%. My ji samozřejmě doporučujeme, proto ji i tady na klinice děláme, ale zase je to velmi individuální, je to jedna z nabízených možností a je potřeba zvážit, jestli vám i v této metodě bude dobře. Přeci jenom jde o vpichování jehliček, o nějaký vlastně věci, které pro vás můžou být i nepříjemné, ale to vám všechno terapeut vysvětlí, udělá nejdřív s vámi určitě hodinovou konzultaci, pobavíte se o tom a najdete nějakou cestu, jestli ano nebo ne, a pak můžete vlastně pravidelně docházet na tu akupunkturu k nám. My jsme příznivci, ale pane primáři... Ano, já naprosto souhlasím, tam není co dodat. Provozuje to zdejší akupunkturistka s úspěchem, je o to zájem, ale nemá cenu, aby se člověk nutil do něčeho, k čemu nemá vztah, musí se cítit v tom dobře. To je ten základ všech metod. Tak a další dotaz, já se to tady musím škrtnout, ono jich je tady už trošku víc. Další dotaz tady byl na stravování, což je taky takový důležitý bod pro tu pohodu, protože, jak se říká, to tlustý střevo je dneska i velmi diskutovaný, protože v tom tlustém střevu je nejenom základ imunologický, ale i psychologický. Je to strašně moderní teďkon, že jo, všichni se baví o tom mikrobiomu a podobně. Jaký ty máš na to názor? Určitě to význam má, čas ukáže ty další možnosti. Já si myslím, že naopak jsme ještě v začátcích. V začátcích výzkumu mikrobiomu, ať se to týká porodnictví, ať se to týká i dalších oblastí medicíny, že jsme teprve na počátcích a že nás ještě čekají poměrně bohaté zítřky. Takže asi takto, ale uvidíme. Jsem optimistou, ale uvidíme, co nám to všechno ještě přinese. Tak já jsem taky optimistou. Už pan primář bude mít pacientku, tak já ještě to dokončím. Ještě jsme se bavili o stravě teďkon, takže jste zdravě, ale jak říkal pan primář, nepřehánějte to, klidně v sobotu si dejte knedlozelo, vepřo nebo kachnu, ale samozřejmě dostatek sportu a hlavně menší porce. Menší porce.
Jo. Já tady mám zmíněnou ajurvédu, tu necháme asi na jindy, to je taková věda stará indická, kterou bych chtěla doporučit. Klidně si o ajurvédě něco přečtěte, protože si myslím, že vychází z velké tradice, která spoustu pacientům i může pomoct, a ajurvéda bych řekla, že je vlastně sestra jógy, takže ajurvéda je velmi zajímavá. Kama Sutra je bratr jógy. Kama Sutra je bratr jógy. To ne. Jsem nevěděla. Ale... Já to taky nevím, to mě napadlo, že to je sestra, tak aby jsme to genderově vyváželi. Ale vidím šestka a sedmička, to je asi takový úplně to rezumé. Na závěr krásně. Dělejte věci, které máte rádi a mějte se rádi. To já myslím, že to je shrnutí všech těch předchozích pěti bodů. Krásně shrnuto v bodě číslo 6 a v bodě 7. Dělejte věci, které máte rádi, jako to děláme my, a zároveň mějte se rádi a množte se, jak to bylo v tom filmu Jeana Effela Stvoření světa. Já ještě poprosím pana primáře, než skončíme, odběhne nám do ambulance za pacienty. Je tady jeden odbornější dotaz, tak jenom v rychlosti, aby se paní mohl vyjádřit. Ano, já to musím, ano, já tady... Dobrý den, podstoupila jsem na vaší klinice IVF. Z jednoho cyklu se povedly 4 embrya s tím, že jsem již podstoupila 2 transfery. Jeden se vůbec neuchytil, druhý jsem potratila téměř ve 4. týdnu. Po konzultaci s panem doktorem na klinice nám bylo řečeno, že jednou z možností, že se to nepovedlo, může být špatný výsledek manželova spermiogramu, kdy hodnoty morfologie špatná hlavička byla 87%. Můžou tedy být všechny 4 embrya špatné, nebo se mohlo stát, že ty další 2 budou v pořádku a mám podstoupit kryoembryotransfer, a nebo mám jít do dalšího nového celého cyklu IVF s případnou metodou MAK? Děkuju. Ano, děkuji za odborný dotaz, je to velmi zajímavé. Byť odpověď bude trošku obecnější, špatná hlavička byla v tom, jak to chápu, jak je hodnocen spermiogram, v 87%. Na druhou stranu berme to tak, že vyšetření spermiogramu jsou 3 standardní hodnoty dle WHO, Organizace Světové zdravotnické organizace z roku 2010, nomenklatura, kde se hodnotí koncentrace, pohyblivost a tvar spermií. Ale musíme přiznat, že to je pouze biofyzikální hodnocení spermiogramu na základě těchto 3 parametrů. Vůbec nic nám to neříká o té jedné konkrétní genetické informaci, kterou každá ta spermie přináší ve své hlavičce. Čili my víme, že v tom embryku, které se neuchytilo, jak tady čtu, tak byla nějaká konkrétní genetická informace, pravděpodobně 23 chromozomů od matky, nevíme, jestli tam bylo všech 23 chromozomů, a 23 chromozomů mělo být ve spermii. Jaká byla konkrétní genetická informace od matky a konkrétní v té spermii, nevíme přesně. A rozhodně vůbec nevíme, jaká je v těch dalších embryích, která, jak rozumím dobře, jsou zamražena, protože tam zase vstupovalo jiné vajíčko, jiná spermie, čili tam ta genetická informace zase může být jiná, čili ta embrya mohou být i s nějakou potíží, chorobou, zrovna tak můžou být i naprosto v pořádku, čili rozumím té otázce a na základě těchto informací se nedá na ní konkrétně odpovědět, ale odpovídám obecně, je to zase jiné vajíčko, které bylo oplozeno, jiná spermie, která ho oplodila, a jaká byla genetická informace v tom vajíčku, v té spermii, nevíme. Nevíme ani tu možnost, nemáme případně preimplantační genetické testování po indikaci genetikem. Čili nedokážeme odpovědět, jestli jít do kryoembryotransferu nebo do dalšího IVF cyklu. Čili takto bych odpověděl. Děkuji. Tak my děkujeme, kdo se na nás dívá nebo kdo se na tohle video podívá. Já bych chtěla jenom znovu nabídnout konzultace u nás na klinice. Naše koordinátorky Lucie Přibylová, kolegyně brněnská, Martina Koupková, koordinátorka kolegyňka pražská, který jsou dostupný skoro non-stop vlastně pro české pacientky. Neváhejte se na naše kolegyně obrátit, oni vám rádi zodpoví nebo vás spojí rovnou s našimi odborníky, z lékaři. Můžete diskutovat telefonicky,
můžeme mít online vlastně Skype a podobně, pokud se ještě pořád bojíte v téhle době chodit na kliniku, a jinak kliniky teda už samozřejmě mají své opatření kvůli koronaviru, ale normálně běžně fungují každý den, takže není problém se kdykoliv domluvit na indikaci a tak dále. Teďkon vám přeju krásné odpoledne, krásný večer a třeba se vám dneska podaří si zameditovat, procítit svoje tělo a zasouložit. A nebo si zacvičit jogu. Tak, děkujeme. Děkujeme. Na shledanou.